Tak jsem zpět. Poštérem. This is 3-1, Roger, we hear you over. Secondary objective is as follows. 3-1 is to take position at the base of the complex where presumably our man is being held and wait for support from Anderson. Just to be clear, if you can't spot the friendly, rescue operation is aborted. We have zero room for playing hide and seek or for mistakes, people. Anderson, our comms officer, Lieutenant Vance, will vector you into the objective. With that radar system blind, we can safely launch our UAV drone. Long time, Anderson. Vance. How's Gordon? Gone PMC a while back. Haven't heard for a while. We're all waiting for him to finally come back. I like the guy. Never said much, but damn, he was effective. Tak pokračujeme. Nevím, předtím jsem dal ty brýle a celý obraz takzvaně zčernal. Snad, možná jste to viděli, nevím jak. No, nebudu dávat teď ty brýle, dokud nemusím. Nebo je zkusím, jo, dát, a jestli se to stane, tak to je těma brýlema. Nic se nestalo, dobře, to byl asi předtím bug. Tak to nevadí, to byl bug prostě. Takže jedeme tam, kde jsme skončili. Ano, můžu to projít. No, musím ale stát, že? Tak, pokračujeme, ještě 20 minutek si dáme. Ještě na poslední třetí partík. Put away vision googles. Jo, já vím, jestli je chci pryč. Až teď tu, no, vidím už lépe. Ne, tak, ale radši si je dám. Možná nesmím dávat brýle, jak někdo mluví, možná to bylo tím, jak tam mluvili na začátku. Tak, zabiju ho nožem. Snad to stihnu, protože jdu jak, pomalu jak. Jak nevím kdo. Máme pořád akt 1 jinak. Jak jsem viděl. Tak. A tam jsou nějací dva. Ne, ještě třetí. No, nějaké vyřešíme určitě, až budeme blíž. Nevím, jak to tam je přesně. Oni mě nevidí. Prověř vše posty. Konečně. Pojď. Hoho, zase double kill. Tam nikdo není. Vidíme? No, něco jo. Ne úplně ideálně, ale... Je to lepší než zelené. Lékárnička. Aha. Já můžu mít maximálně dva medikity, nebudu si stěžovat. Více neunesu. Tak. Více neunesu. A teď to zase neuvidím. Se bojím, že mi to zase černá obrazovku, že já to nechci moc používat. I když se to stalo jednou. A jednou se může stát cokoliv. Hej, to je kamoš, ne? Tak. Nebo ne? Nepřítel je červeně označený. Asi sniper nepřátelský. No. Pojď. Tak. My paně. Tak, zase budu krýt asi kamoše. Tak, jo. Baretka? Ne. Daleko. Roger support. We're standing by for your signal. Find our guy, Anderson. Take a sweep of the area, 3-2. There are several buildings here that can potentially contain the target. I'm on it. Tak. Musíme někoho označit. There's a building looking like a restaurant. At one time, at least. Four men dispatched, but they don't seem to be watching anything in particular. A hostage has got to demand more attention. These guys are pros. Look elsewhere. Já se mluvám, že jim skaču do řeči, ale oni mluví v jednom kuse a když to je let's play, tak tam mám mluvit i já. Takže proto nestišu ani ty zvuky, protože jako to není ukázka, pouze mluví. Mluví. Bez titulek se těžko dozvím. Oč se jedná. See the yacht in the docking bay. Seems quiet. It must have already unpacked. Counting as many as 9 hostiles though. Let us worry about that. Continue the sweep. Ježíš, to je přeplněné. 17 stationed on the helipad, 4 tangos in the vicinity. No sign of POI, over. Damn it.
Přeplněné nepřáteli, to je... To bych nevystřílel. Na to by mi nezbyly náboje. Bingo. Confirm POI location. Large apartment with glass walls, northwest part of the complex. Can you determine his status, Razor? Affirmative. He's alive, but they're working him over. Recommend immediate extraction. All teams, green light to assault and secure POI. Do it fast and swift. No loose ends. Solid copy, Uniform. Weapons checked, men. Get ready. We're crashing this party. Tak, zabili svědka. Identified several choke points along the route to the apartment. We'll coordinate once you reach them. Copy that. We've hit land. Proceeding to first choke point. Keller, we can cover more ground and better conceal movement if we split into two teams. Good one. Nichols, you go with Diaz. Gomez on me. We'll sandwich the apartment from opposite directions. Rukojmi ho zabili. Tak jsem to chtěl říct. Rukojmi. Nebo já nevím, kdo to byl, ale určitě byl svazaný, tak to určitě byl rukojmí. Tak, vás sleduju, nikdo to není. Tam jsou. Vás mám zabít? Nejste označeni. Tak, pojďte na ně. Nože mi bodnete, co? Ten si nevšiml. Ale co? To nevadí. Tak zabijeme snipera. Podáme si ho. Pojď. Tak. Snad nedechám do toho mikrofonu, moc mi to zdá. Na třetí hodině. Bingo. Razor 3-2, our progress is impaired. Two snipers located at the westernmost part of the island. Rooftop level. Can't run under their noses. Request assist. Tak. Co to bylo? Tak. Target one eliminated. To by se mělo strefit. Jo. OK. Tango's neutralized. A real clusterfuck. That's no, teď tu loď vyčistit. Hostiles above and at ground level 5 total. The ones on higher ground have to be top priority. Standing by for your sweep. Sweet, a teď jsou ti dva, že? Ten spadne do vody. Stref se, stref se. Stref se, jo. Kill confirmed. Now eliminate the second. Second sniper, ne, second kulometa. All tug neatly beneath the carpet. I read you. Now we can do the same for the remainder. Your target is on the boat stern. On you. Zkusím ho. No, dobře, nebudu zkoušet radši. Asi je vyčistili. Dole. 7 metrů. Vítr. Double shot, ano. Tak, dáme double shot. Jo. Teď si mu dáme, tak. Bez pomalení. Double shot. Tu máš. Got him. Tak, to je nějaká hacienda, ne? Jinak už vím, kde jsme. Jinak jsme na Filipínách. Jsem se dozvěděl z té druhé ukázky, jakoby před začátkem mise, ale dám double shot. Musí se nějak spojit. Jo, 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 jdi popředu, kámo. Jdi popředu. Jo, už se překrývají. No dobře, tak nic. Aha. Jsem nevěděl, že to vyřídí za mě. Na left? Tady je někdo. Nějaký fusač. Shit. Take him down before you alert someone.
Sakra. A jo, vyřešil jsem to. Caught a glimpse of a large fuel tank at the helipad. You got some claymores, right? I see where you're going. We'll mine it here. You cause some noise. Kill it. Sounds like a plan. We hit the place once the mines go off. Okay, Cole, you're the conductor. Show starts on your wave. Tak odpalíme to tedy. Nice shot. Ano. Ohoho. Tak, jdeme na to, jdeme. Go, go, go. Počkat, si to přiblížím. Prostřelit to? A máš to. Clear area. Come on, come on, come on, friends. Jdeme na to, jdeme na to. Jste jenom dva. Jo. Gomez. Co se stalo? Surrounded. Put down the gun, and I promise you, you won't be harmed. Place your hands on your head. Tohle je hrozné. Jo! Zachránil jsem. Security's in bad shape. Uniform, request medevac. Copy last. Chopper is spinning up now. Can you use IR strobe to vector it in? Affirmative. Solid work, teams. Oh, dal jsem to. Secure the location and wait for our bird. We're also sending supplies and two additional elements. Anderson, go ahead and clear a path to the hotel. 3-1 will RV via radio. I'm on it. Good show, Anderson. Likewise. Talk to you guys later. Zabil jsem ho. How's the lay of the land ahead, Lieutenant? More caves and cliffs, which open up to a resort section. It's well guarded. No telling if any comms traffic went out during the raid. UAV is moving into overwatch. Už jsem myslel, že jak ho tam držel ten nepřítel, že ho strefím toho kamoše. Tak vypadalo, že dám headshot kamošovi spíš. No, tak to jsem si moc nepomohl teda. Jsem se propadnul. Je nade mnou, že? A tam je tak sakra, jsem je mohl obejít. Dnes tam dostat jinak. Sakra. Как-то утром я должен был его менять. Я нашёл его всё так же сидящим. А я обойду. То бы мне лоит. Он сидел там, как живой. Но скучно, и что? Оно, наистине же то де. А если не, так меня забьёт. Разодрал ему там всё. Не повезло. Что там на иде? Он гранаты? Не могу. Меня увиди. A to budeš... Oh no! Jasně, já jsem věděl, že mě uvidím. Jsem to tušil, já jsem to přímo věděl. Tak. Proto teď nespadneme, jak jsme spadli. Až překvapivě silní nepřátelé na ránu, jak já je. Tak. To by si mě ani neměli všimnout, to přes dřeva. Tak. Ne, oni si mě jenom zavšimli, jak jsem to je obcházel. Už nechci propadnout. Tak jdeme. Tak, jeden výpadek, no. Muselo být, to je jasné. IR suggests there's a path behind the waterfall you can take. Možná to budou i z jedničky hrdinové, ale nevím. Mohli. Čekej, někdo tam je?
máš, snajpre. Můj snajp je lepší. A ještě 5 minut budu natáčet. Sakra. I kde je? Co zaslechnu, ale... Jo, zase jsem měl lagl obraz. Tak, jsem zpět. Prostě najednou se zase odčernil obraz, takže pokračujeme tam, kde jsme ho zabili. Neviděli jste jenom, jak ho to dobilo. Já nevím, proč mi spadl obraz, já asi stáhnu nový crack, protože tam bylo nějaký crack V1, V2, já mám asi V1. To už dvakrát spadlo, no nevadí, jenom dvakrát za hodinu, no, to se dá. Kdyby to padalo co 5 minut, už by se to nedalo. Ale já jsem nevěděl, že to padá, já to právě hraju blind, tak nevím vůbec. To padá, no ještě 5 minut teda natočím. No. Hej ty! Tak to by je mělo trefit oba. Sakra. Ještě jeden? On je někde tam. Aha. Sakra, sakra, sakra. Ale teď mi moc neubral. Kde je ten blb? Tam je. Tak, konečně nějaký kill zase final. Tak. Příští part už by měl být bez padání, pokud to tedy vyřeším. Zase nechci jet dál. No, uvidíte něco nového se ženu. Jaký nový matruš. Tak. Kolik máme? 2 minuty. No, tak 3 minuty ještě. Tak. A, ano. Jasné. To je nějaký nepřátelský dům. Si dovnitř nemám nic, typuju. Tak, už nemusíme mít ty brýle. Night vision, notkovizor. To zabiju, ten by mohl dělat problémy. Neviděl. Dobře. Jdu dovnitř. No radši půjdu tak, protože jinak by si mě mohli všimnout, že jo. To dojdu 40 metrů takým štýlem. Pokud bude nějaká ukázka nebo konec mise, budu to muset trochu natáhnout ten čas. Takže to vypadá, že tu něco bude, jako... Nikde nic? Jeden dům? To nevypadá vůbec? Dobře. Vůbec. A nic. Ale uložení chci aspoň, já až to budu vypínat. No, tak nemusím, můžu tu dojít pak, že? Kde jsem skončil, zase bych si musel pamatovat, kde jsem skončil. Krev. Tak na to ne, na to potřebuji pistol. Tak někdo tu budem. OK. Auto aim tu není, takže budu muset použít trochu více skillů. Tak, super. Tam až půjdu, tak určitě použiju odstřelující pušku, jelikož jsou tam, jsou tam vzadu nějací vojáci. Takže, co teď? Bude konec samozřejmě. Vemu si to. Pak tu dojdu. No. Roger, follow my lead. Patrolling sentry by the central building. Judging from the direction he's headed, you can wait till he turns the corner. Super. No, už nepůjdu dál, takže snad se vám tento let's play líbí, jestli jo, dejte like, jestli ne, tak dejte dislike. A jestli máte něco na srdci, tak napište komentář. Takže to by bylo pro tento trojpart, jak to teď nazývám, zajímavě, vše. A v příštím trojpartu, nebo spíš každý den teď už, takže v příštím partu, čau!